Ahoj, po dlouhé době. Zdraví vás Adam Ro u páté epizody Seberevolta TV, která se bude jmenovat Skutečná síla. Budu s váma zase jako obvykle sdílet prostě svoje osobní pohledy a myšlenky. Tuhle epizodu jsem plánoval už nějakou dobu, ale prostě teď bylo fakt málo času, takže byla taková delší pomlka. Když bude času víc, zkusím to napravit tak, že dám prostě třeba víc epizod v kratší době po sobě. Každopádně nic neslibuju, uvidíme. Skutečná síla. Proč tohle téma? Je to můj osobní pohled a nebudu nikomu vnucovat ani tvrdit, že to je pravda. Každopádně chtěl bych se vyjádřit k tomu, co já vnímám jako skutečnou sílu. Samozřejmě seberevolta, workout, cvičení a tak dál. Můžeme se bavit o fyzické síle, ale samozřejmě i o duševní, psychické síle. To tady probírat nebudu. Budu se soustředit na trénink a nějakým způsobem na ten workout. Skutečná síla workoutu je podle mě to, že se zaměřujete na svoje slabiny v první řadě a v druhé řadě, že nějakým způsobem veškerou svoji sílu, které jste dosáhli, využijete k tomu, abyste udělali silnější i lidi kolem sebe a hlavně lidi, kteří to potřebují. Je na světě obrovské množství neskutečně silných lidí. Ať už bychom zabrouzdali do profesionální gymnastiky, pokud teda jakoby bereme to cvičení z pohledu workoutu, cvičení s vlastní váhou, nebo bychom zajeli do Ruska na Ukrajinu, a teď nemluvím o pseudogymnastech, co jdu vidět na videích, ale mluvím o lidech, kteří třeba na videích ani nejsou, ani nebudou, protože prostě videa neřeší. Jsou tam lidi, kteří dělají neskutečné silové výkony. Výkony, které si těžko umí někdo představit. Výkony jako 20 přitahů na jedné ruce. Výkony jako Victoriane. Front levery na jedné ruce. Já nevím, v Číně jsou cirkusáci, co dělají 90 degrees na jedné ruce. Což jsou vlastně výtlaky přes jednu ruku do stojky na jedné ruce. Úplně neskutečné, prostě neskutečné, maslapy na jedné ruce, několik opakování po sobě. Úplně neskutečné výkony. Ale stěží kdo o těchto lidech vůbec uslyší. Těhle lidi dosáhli neuvěřitelných výkonů, neuvěřitelné síly. Většinou třeba i tím, že někdo vedl samozřejmě od útlého věku. Cirkusáci a gymnasti, tam prakticky ta vrcholná úroveň je dosažena za roky a roky vedení už od útlého věku. Ale obohatili v konečném důsledku svou silou někoho jiného nebo pomohli někomu jinému. Většinou ne. Většinou se ani nedostane ten výkon třeba ven. Protože říkám, v Rusku a na Ukrajině obrovské množství lidí, o kterých vůbec nikdo neví. Já například jsem se stal známým, protože, nevím, pravděpodobně, protože mám asi vyšší hmotnost. Dělám jako jeden z hodně mála workout při fakt velké hmotnosti těla, nebo relativně velké hmotnosti těla oproti ostatním na té scéně. Ale jakoby silové prvky, které třeba já, ke kterým jsem se už dostal prostřednictvím svého tréninku, se nedají ani srovnávat s tím, co dělají někteří lidi, o kterých vůbec nikdo neví, a které nikdo o nich neslyší. Každopádně, ať dělají cokoliv, pokud o nich nikdo neví, cvičí si sami někde, nebo tenhle výkon udělají a neobohatí tím nikoho, nepošlou žádnou energii dál, tak to není skutečná síla, podle mě. Podle mě skutečná síla je samozřejmě dosáhnout něčeho, dosáhnout nějakých svých cílů, ale nejenom v jedné jakoby sféře, například udělat nejlepší dřep. Čemu je powerlifterovi, že udělá nejlepší dřep, když sebere nějakou medaili, nějaké ocenění, ale přitom není schopný se
pořádně kvalitně ani přitáhnout na hrazdě nebo udělat nějaké jiné pohyby s vlastním tělem. Je to extrémní síla, je to dobrá síla, ale je to síla jedním směrem a to není skutečná síla. Podle mě. Podle mě skutečná síla je zaměřit se na všechny sféry tím způsobem, že nebudete mít slabinu. Protože jakoby co je slabost? Slabost je mít nějakou slabinu, mít nějakou slabou stránku. Nemusíte být nejlepší v určité věci nebo nejlepší v nějakých věcech. To vůbec ne, můžete být průměrní. Ale pokud budete průměrní ve všem a budete se soustředit na to, že nemáte prostě tu slabinu, tak budete skutečně silní. I když nebudete mít vykrmené ego v tom, že něčeho jste dosáhli mnohem líp než ostatní, nebo umíte něco prostě, tohle, v tomhle jsem nejlepší, tohle mám nejsilnější. Budete průměrní, ale budete vědět, že nemáte slabinu. A to je skutečná síla. Ale důležité je, co s tou skutečnou silou uděláte. A pokud ji použijete na to, že ji obohatíte a zesílíte i ostatní lidi, nebo pomůžete někomu slabšímu, budete to šířit dál, sdílet dál, tak teprve potom je to, dle mého názoru, skutečná síla. To znamená dvě věci. Soustředit se na slabiny, nedovolit jakoby tomu tréninku, aby vedl k tomu, že budete extrémní v jedné věci, ale budete mít extrémní slabinu v další věci. A obohacovat svoji dosaženou silou, taky ostatní. Využívat ji k něčemu plnohodnotnému, někam tu energii přelívat, nenechávat si ji pro sebe. To je prostě strašně důležité podle mě. Tohle je vlastně i důvod, proč jakoby já, když jsem začal cvičit, tak jsem začal nějakým způsobem to sdílet dál. A mně ani nepřijde, že to je něco, jakoby, co by člověk musel na to myslet, nebo je to vynucené. Přijde mi to přirozené. Myslím si, že pokud někdo není vyloženě sobec, nebo se vyloženě nezahledí do sebe a není extrémně jakoby sebestředný, tak si myslím, že to přijde přirozeně, že budete prostě sdílet s ostatními a budete se snažit zesílit nebo pomoct i těm slabším a lidem kolem sebe. A takhle vlastně vznikly tréninky tady v Ostravě a takhle vznikla de facto určitá část idei seberevolty, prostě přelívat dál tu energii, sdílet to s ostatníma lidma. Takže strašně důležitá věc. Snažit se nemít slabiny, i když budete třeba průměrní ve všem, ale nebudete mít prostě slabiny. Dám příklad. Cvičit nohy. Strašně důležitá věc. Můžete dělat front levery, přítahy na jedné ruce, maslapy, ale když nemáte nohy, máte obrovskou slabinu a nohy jsou důležité. Později v životě, ve stáří, je budete potřebovat. Kvalitní dřepy v průběhu celého života prostě nejenom vyplavují růstové hormony a zlepšují kvalitu vaziva a tak dále, pokud je děláte technicky správně, ale budujou celkovou kondici. Prostě to tělo zesilujou, je silnější, je odolnější. Takže důležitá věc, soustředit se na celé tělo, nemít slabiny. A potom, když něčeho dosáhnete, tak prostě nebýt sobci a poslat to dál, pomáhat lidem. Využít sílu, které dosáhnu tak, aby pomohla i ostatním. To jsou dvě věci, každopádně ještě mám třetí myšlenku. A to je myšlenka, která samozřejmě souvisí už z minulou epizodou, zdraví jako měřítko. A to je myšlenka zdraví, prostě skutečná síla je zdraví. Já sám jsem už dokázal dost výkonů, které se dají považovat za obdivuhodné v historii. Ale dost z těch výkonů už nejsem schopen zopakovat. Nebo jsem nebyl určitou dobu schopen zopakovat. Proč? Protože jakoby to zdraví nebylo měřítkem. Prostě jsem hlava nehlava se snažil ty výkony prostě honit a dělal jsem spoustu chyb. A ať už to byly nějaké menší zranění, nějaké jakoby problémy třeba v regeneraci nebo přemožené šlachy, klouby a tak dále. Nebo potom později horší věci jako bursitida loktu, problémy s mezilopatkovýma svalama, přímo problémy v rotátoru, v rameni a u lopatky.
a různé věci, které mi znemožnily třeba delší dobu vykonávat některé cviky a tak dále. Tak se to stávalo vždycky jenom proto, protože jsem prostě na to zdraví nemyslel. A ono je strašně lehké na to myslet, protože to cvičení je vášeň. Vidíte na videích, ještě dneska, když je tak otevřený svět, vidíte na videích neskutečné výkony. A chcete prostě taky něčeho dosáhnout. Motivuje vás to, máte motivaci, máte energii, máte všechno, tak do toho prostě jdete, cvičíte naplno, dáváte tomu všechno. Ale musíte si uvědomit, že tělo je sice strašně perfektně neuvěřitelně adaptabilní organismus, ale pokud to přeženete a nedáte mu čas, protože tělo potřebuje čas, to je jediné, co potřebuje, tak prostě ono vám začne dávat signály a vy, když je neposloucháte, tak se dřív nebo později zraníte. A těch signálů je většinou fakt hodně. To tělo není hloupé. To tělo neudělá, že vás, že okamžitě selže nebo udělá nějaké, samozřejmě může být smůla, ale většinou tělo opravdu dává nejdřív signály, ať už to je nějaká nepatrná malá bolest nebo nějaký diskomfort třeba v kloubech nebo nějaký pocit špatný, že něco nejde tak dobře, jak by mělo. Vždycky se snaží dávat signály a vy, když je nebudete poslouchat a nebudete na to zdraví myslet, tak sice třeba dokážete v krátkém čase i nějaký dobrý výkon nebo dosáhnete něčeho, co jste měli jako cíl, ale nebude to udržitelné, protože prostě to tělo bude potom vyšťavené a vy místo toho, abyste to trénovali, tak ho ždímáte, šťavíte ho. A to je neudržitelné. Pro mě skutečná síla opravdu je, když má co dočinění s tím zdravím a jdete postupným progresem nahoru tak, že kdykoliv k něčemu dojdete a umíte to, tak je to jakoby samozřejmost. Není to, že tu věc vykonáte a jste vyřízeni z toho, že jste ji vykonali. A nemůžete ji třeba týden vykonat znovu, nebo dva týdny, nebo vás prostě z toho něco bolí. Ale měla by to být samozřejmost, kterou jste schopni udělat každý den. A to je strašně těžké. K tomu potřebujete čas. Je dost lidí, co udělají nějaký výkon, nebo třeba pomocí nějakého stimulantu, nebo třeba pomocí toho, že dlouho se na to připravují, že zregenerují, pak to vykonají, ale nejsou pak schopni to udělat znovu. Není to samozřejmost pro to tělo. Je to jakoby vyždímání veškerých sil z toho těla. A to podle mě není dobré dělat. Podle mě je dobré cvičit tak, že ten trénink je samozřejmost pro vás, že vás to neždíme. A i když to bude mnohem pomalejší ten progres, tak pomaličku, ale ruku v ruce se zdraví, se budete posouvat dál k těm cílům. Takže mějte trpělivost a myslete na to zdraví. Zase se dívám, že mluvím skoro 15 minut. Každopádně zhrnu to do jedné věty. Skutečná síla pro Adama Roe je nemít slabiny, soustředit se na komplexnost, nezapomínat cvičit celé tělo. Pokud něčeho dosáhnu, nebo opravdu už mám sílu, tak ji sdílet dál a využít ji k tomu, abych udělal silnějšími i ostatní lidi. To znamená nebýt sebestředný a nesoustředit se jenom na sebe, ale opravdu, když něčeho dosáhnu, tak to předávat dál. A třetí věc, spojit veškerý trénink a veškeré silové věci a veškeré výkonnostní prostě snažení a cíle se zdravím. Ať jde váš trénink ruku v ruce se zdravím, protože zdraví je měřítko. Takže doufám, že ne s tak velkou pomlkou, jako to bylo teď, bude 6. epizoda, třeba do týdne a uvidíme se v jiný. Mějte se a myslete na to, co jsem řekl, protože si myslím, že kdybych já osobně tohle věděl ještě trošku dřív, tak bych byl dneska taky někde jinde. Mějte se.